Jiří Vyšohlíd, herec, režisér, hudební skladatel a scénograf. V letech 1960 až 64 vystudoval loutkoherectví na loutkářské katedře DAMU. Poté rok působil ve středočeském loutkovém divadle Kladno. Pak absolvoval dvouletou vojenskou základní službu v armádním uměleckém souboru. V roce 1967 nastoupil do Hradeckého divadla Drak. Patří k legendárním tvůrcům Draku, jejíž inscenace si zamilovali generace dětí. Od roku 1968 píše scénickou hudbu. Moje matka teda ta s uměním neměla nic společného, ale otec byl doktor, ale hrál na klavír výborně. A on mě právě říkal tenkrát, cvič na klavír, cvič. Já jsem chodil do hudební školy a necvičil jsem a vyhodili mě a potom jsem prostě proto, že jsem nechtěl hrát na klavír, jsem vlastně šel do Maňáskového souboru a tak jsem se dostal k divadlu. Ale ta muzika potom jsem pak nastartoval zase později, až v 17 někdy, no a to už mě pak provázelo celý život, protože když jsem přišel do Draku v 67., tak ten režisér, který tady zrovna byl, to byl můj spolužák ze školy, on věděl, že hraju, že jsem muzikant, tak říkal, napíšeš muziku, tady budeme dělat teďko muzikál. No tak jsem prostě, přestože jsem v životě nic nenapsal, tak jsem napsal jako muzikál nějaký a tenkrát se to docela ujalo, no a od té doby už to šlo. No a já jsem pak zažil takovýto krásný období s Pepikem Kroftou, že a s Matáskem Petrem. Na období s Josefem Kroftou velmi rád vzpomíná, ale je rád, že i nyní může být součástí Draku, které je pod vedením podstatně mladších umělců. Jak sám říká, tento kontakt ho stále pomyslně posouvá vpřed. Já to beru tak, že teď je zase jiný období. Ono tam to mělo takový ty parametry některý, že to už se nedá nahradit, jo? Třeba i ten takový ten klid za těch komoušů, že, jo? Že my jsme tady v tom Hradci, tady nebyly žádný kšefty, nic, tady jsme byli soustředně, tam, že jsme makali od rána do večera, jenom to, ani v té Praze by to, myslím, nešlo tohleto pořádně dělat. Takže ono v tom bylo genialita a i ta sešlost těch lidí zrovna, ale já teď si nestěžuju, teď jsem taky spokojený, dokud mě nevyhodějí. Divadlo Drak hraje v životním příběhu Jiřího Vyšohlída hlavní roli. Dodnes v Draku pracuje na hlavní pracovní úvazek. Kolik jste zmínil, že to je let v Draku? Já jsem to teď asi, vy jste to tam zmínil. No, jestli dobře počítám, 67, to už je 54, no. To je strašný. Bude to utíkat. Za svoje umělecké počiny získal Jiří Vyšohlíd řadu významných ocenění. V roce 2015 obdržel ocenění Primus Inter Pare pro osobnosti, které se dlouhodobou prací zasloužily o věhlas Hradce Králové. Ve stejném roce obdržel i cenu Thálie za celoživotní mistrovství v kategorii loutkové divadlo. Jiří Vyšohlíd ovšem není jen vynikající loutkoherec, režisér, skladatel scénické hudby, ale také znamenitý jazzman. V 80. letech založil spolu s Martinem Brunerem jazzovou kapelu Ventil Duo. Jeho hudební aktivity pokračují dodnes. S Martinem teď zase jsme už obnovili činnost, ale ono teď nebylo kde hrát, že jo? Tak teď se chystám, že si zahrajem. Ale já mám ještě pak kapelu s nejmladším synem, který je výborný basák. Takže to jsme hráli na festivalu tady zrovna před divadlem, takže já jsem úplně spokojený. Specifický návod, jak se v seniorském věku udržet v kondici, Jiří Vyšohlíd nemá. Nejdůležitější je podle něj pozitivní myšlení. No takhle, já jsem celý život nic nedělal, jsem se nehejbal. Jediný, co jsem pak začal jezdit trošku na kole, ale potom, když jsem jednoho dne zjistil, a to už nebylo nějak přes 60, že se takhle jsem se chtěl podívat a ono to nešlo. Pak jsem utíkal na autobus a myslel jsem, že se rozpadnou kosti, tak jsem začal trošku jako cvičit a potom čím dál tím víc a dneska teda tím trávím docela jako tak hodinu a půl cvičením a snažím se jako a ledový sprchy a takovýhle, prostě no, ale stejně je to prd platný. A je to hrozný.